lidi, mé jméno to Bentley a já vás vítám u dalšího videa. Jak jste si asi z názvu mohli všimnout, tak to bude Try Not To Laugh Challenge. A když se zasměju, tak budu muset sníst jeden tady ten citron. Jo. Takže, tak a já myslím, že se můžeme pustit rovnou na to. OK, a jdeme na to, našel jsem si tady nějaký video, přesně na Try Not To Laugh Challenge. Takže jdeme na to. Matlak. Oh no. No, tak jdeme na to. Já si vezmu tady ten tenkej zatím. Tady ten tenkej vezmu. A jdeme na to. To se nedá. Já to nedám. To je strašně kyselý. Dobrý. To myslím, že... Tak, dobrý, to stačí. To stačí. A strašně kyselý to je. Já to nevydržím. OK, jdeme dál. Jdeme se pustit. No, tak jdeme si dát citronek. Já to stopnu. Ne, já nechci. Prosím, já nechci. Už to ani nekouzal, už cítím tu kyselost. Oči normálně. To je... Oh, ty vole. Jo, to se snad dá považovat, ne. Já toho víc nesním. Jdeme dál. Oh, ty... Jau.